Vánoční písně a dětský smích bylo druhou adventní neděli slyšet široko daleko kolem Josefovského kulturního domu. Ten byl zaplněn dětmi a jejich rodiči. Někteří si společně krátili čekání na Mikuláše tancem, některé děti očekávali příchod Mikuláše, anděla a čerta s napětím. Ve tváři se jim zračila otázka, jestli čert pozná, že letos trochu zlobili a zdali pak je neodnese do pekla. Vzniklo to na popud maminek, že by bylo dobré udělat vždycky nějakou takovou akci, kde se všichni sejdeme, zaspíváme koledy. Takže už je to několikátý rok, říkám, přesně si to nepamatuji, je to vždycky s tím, že je to spojené, že je buď nějaké vystoupení, už po třetím rokem nám tady hraje to countryo, předtím jsme vždycky měli nějaký dětský folklorní soubor, aby se zpříjemnil ten příchod toho Mikuláše s čertem a s andělem. Mikulášská nadílka je v Josefově tradicí a již po třetí rok její program pro velký úspěch doplňuje hodonínská kapela countryo pod vedením Luboše Krobota. Kapela do jejich programu vtáhla jak děti, tak jejich rodiče a tak se všichni společně pobavili. Pro koho je primárně tahle akce určena? Je primárně určena pro všechny lidi z Josefova, hlavně teda pro děti, ale není problém, jezdí sem děti a z rodiči z okolních vesnic. Místní děti mají připravené balíčky, které jsou sponzorovány od obce. Pokud jsou rodiče pro své děti další balíčky, není problém vždycky přinést, nachystat. V jednu chvíli sál potemněl, bylo slyšet jen bouchání a řinčení a v zápětí do sálu vtrhli čerti, následování Mikulášem a andělem. Mikuláš měl ovšem situaci pevně v rukou a hned začali s andělem nadělovat opravdu bohatou nadílku. Každý balíček obsahoval jak ovoce nebo sladké dobroty, tak rozmanité hračky. Bílé vousy ty musí ušít, na zádech má velkou nůši a v té nůši balíčky pro kluky a holčičky. Ježíšku, panáčku, já tě budu políbat. Mikulášská besídka a její veselý program zanechali v josefovských dětech spoustu dojmů, o které se s námi podělili. Jak tady byl Mikuláš s andělem a se dvouma čertíkama. A povykládal jsi mu nějakou básničku? Jo. A řekneš nám ji taky? Jo. Ježku, ježku pod jabloní, jablíčka tam krásně voní. Na té hej si máš jelat, nebudeš mít v zimě hlad. Holky, jak se vám tady dneska líbí? Hodně dobře. Co se vám nejvíc líbilo? Mikuláš, čertě a andílek. No mě taky. A povykládali jste jim nějakou básničku nebo písničku? Ano. Jo, já básničku. Řeknete nám ji taky? Ano. Mikuláš přišel s čertem na guláš. Mikuláš přinesl nám zimní čas. Červený plášť, bílé vousy, nesem plno sladkosti. Děti malé i ty větší. Odměnami, teda sladkostami odměny. Jsou tu také čerti, ti jsou hodně černí. Andělíčku, zůstaň, před čerty mě ochraň. Protože předvánoční čas už je v plném proudu, nedalo nám, abychom se na závěr reportáže dětí nezeptali na jejich vánoční přání. Holky, už víte, co byste chtěli pod stromeček? Ano. Já mám zatím 3 dárky, ale táta říkal, že maximálně 3 dárky. Jsem si přála Kidy Zoom foťák, pak jsem si přála
jednu malou postavičku a pak jsem si ještě přála postavičku, která bude vědět, co jsem si myslela za zvíře. Asi tak chronomum, svět mídel a vůni a něco ještě, nevím co. Už máš vymyšlené, co bys chtěla od Ježíška na Vánoce pod stromeček? Jo. Co to bude? Velký ňuňavý medvěd na spaní a plak.